chuť, pokud zrovna snídáte, obědváte nebo večeříte, protože dneska se budeme v podcastu Raptor Imperialis bavit hodně o jídle. Budeme se totiž bavit o tyranidech. Já jsem Jakub. Nom. A se mnou je tady Aleš. Nom. Předtím, než se pustíme tady do tohoto témátku o velmi nebezpečných a velmi hladových zínos, je třeba udělat menší housekeeping a dát vám jakoby novinky o tom, co je v Raptor Imperialis nového. Minulý týden jste si mohli všimnout, že na Forendors jsme vás lehce zaspamovali novými příspěvky. Jsou to uploadované audio verze již existujících dílů. Ten důvod, proč jsme to udělali, je takový, že vlastně na Forendors neumí na rozdíl od Spotify udělat to, že když nahrajete video, tak že z toho udělá audio a přidá to do RSS, takže my tam každou epizodu, pokud chceme mít v RSS a aby se vám i lépe poslouchala v mobilní aplikaci, třeba je na pozadí nebo na zamčeném telefonu, tak musíme ty epizody uploadovat zvlášť audio i video, takže vlastně počínaje tady touto epizodou už budou vždycky vycházet pravidelně Ve dvojím, jedno jako video, kde se můžete podívat na naše krásné tváře a na náš krásný green screen, který máme za námi, a jednou pouze jenom naše líbezné hlásky, které si můžete pouštět k malování. Říkáš hezky, zrovna v den, kdy mám úplně jako totální chraplák. to je nejlepší moment, víš jak, jakože if you don't deserve me at my lowest, you don't deserve me at my best. A čili tohle je jedna novinka, která se týká Forendors, a druhá, nebo to je spíš takový výhled, že pokud nás třeba sledujete výhradně jenom na YouTube, tak brzy budeme mít možnost spustit vlastně membership nebo předplatné i na YouTube. To znamená, že samozřejmě za nějaké jako měsíční předplatné, tak jak je to na ostatních platformách, tak i na YouTube budou bonusové epizody. Nahrajeme tam všechny, které máme. Jediné, co vlastně teďka k tomu akutně potřebujeme, je dosáhnout 500 subscriberů. Jsme na nějakých, nevím, 420-30. Čili a ještě proto šít nějaký počet zlídnutých hodin. Ale tam jo, to přibývá krásně. Ale tam už skoro jsme. Čili to si myslím, že dosáhneme velice brzo. Takže jestli máte někoho, kdo nás ještě nesleduje, nesubscribujete se, tak přesvědčte, jak se to říkalo, přesvědčte bábu, dědu, všechny rodinné příslušníky, jak nám dají subscribe, jsme na té 500. A jako vím, takhle představíte jim, jako co hrajete, proč je to krásné, proč by se to mě zajímat. A vám to taky přispěje a oni vám pak budou kupovat ty dárky mnohem smysluplněji. Přesně tak, nebudete dostávat opasky a ponožky, ale prostě dostanete ten Leviathan box. Nebo prostě i takový to, jako že taky jsem jednou stal, že jsem prostě dostal dárek k Warhammeru, ale v té době jsem hrál gardu a dostal jsem Space Marine kapitána, jako si myslím, že jsem mohl jít vyfotit. Takže takhle jako zabráníte tomu, že když hrajete tyranidy, tak dostanete třeba Battlebox Votanů a to jsou jenom budoucí investice pro vás, protože ho samozřejmě neprodáte, ale začnete stavit ještě Votany. Jo, no. Ale nahrál jsi mi na pěkný oslý můstek, protože tyranidy, to je téma dnešní epizody. Povíme si, co tyranidy jsou zač, co dělají a jaká je jejich role ve vesmíru. Jejich role ve vesmíru je primárně jíst a množit se. Je to tak. Ano, množit se. No. Oni jako se nemnoží jako včeličky. Oni se množí tvorbou biomasy, ze které uplácávají potom další tyranidy a prochází obrovskou evolucí. Jakoby historie tyranidu nebo odkud se vzali, to nevíme. Nevíme. Pravděpodobně byli pár desítek tisíc let v nějakým dormantním stavu někde za naší galaxií, protože asi dorazili na místo, kde nebylo co jíst, tak se uvedli do klidného stavu hibernace a who knows, čekali, až se prostě objeví nějaký jídlo nebo něco takového, nebo signál, že někde je jídlo. Ten princip, nebo vlastně co to tyranidy jsou, je to hmyzí, možná není, je to biorasa. Je to biorasa, která neovládá žádné technologie, je čistě svojí evolucí a bioinženýrstvím a svým vývojem vlastně dokáže být neskutečně pestrá. To znamená, že
jako skutečně ty mezihvězdné lodě jsou organismy. Všechno jsou organismy. Dokonce i samotní tyranidi jsou organismy. Jako jedno tyranidí tělo, ať už je to kdokoliv, tak je několik organismů, který spolupracují, aby to fungovalo. Že? Jako v těch posledních románech se objevují i zmínky, prostě, že vyndáš orgán z tyranida a on jako existuje. Jako žije tak. No, jo, jo, jo. A proto je velmi těžké je třeba zničit, protože oni mají často ty, těch orgánů několik a je to skutečně tak, jak každý tyranid je složen z několika organismů, tak všichni tyranidi tvoří jeden organismus, který řídí hive mind. Mají spojené vědomí a skutečně neexistuje vlastně mezi tyranidy, neexistuje individualita. Tak. Až na pár výjimek. Ono jde o to, že vlastně hive mind, ta úlová mysl, nedosáhne úplně všude, takže někam jsou vyslaný, potřebuje synaptický spoje, to jsou ty vyšší potvory, stvoření monstra, vyšší tyranidi, kteří jsou schopní jako ty jednotlivý drony nebo primitivnější organismy tam napojovat tu úlovou mysl a zároveň jsou jako i případy, kdy vlastně oni jsou úplně odříznutý od té úlovy mysli, což je typický, když se někam pošle ten Gene Stealer Primarch, aby tam založil Gene Stealer Culty a začal tam sbírat DNA, což je plně... Oni jsou to vědci. Oni totiž sbírají DNA. Ano, ano. Sbírají DNA, protože s tyranidy se nedá vyjednávat. Všechno vlastně, oni nesledují žádný vyšší cíl, než svoje vlastní přežití a je to opravdu organismus na té nejbazálnější, na těch nejbazálnějších pohnutkách. A zároveň to totální zároveň, evoluce. Ale, prostě. Ale zároveň nejsou hloupí prostě. Mají, jsou to neskuteční predátoři ano, je to o tom vytvořit organismus, který přežije a bude naprosto dominantní ve vesmíru. Proto jsou tyranidi momentálně asi největší hrozbou nejen pro Imperium, ale úplně pro všechny, protože nedá se s nima vyjednávat. Má problém s nima chaos, protože tyranidi, oni mají nějaké warpfuckery, ale nemají prezenci ve warpu. A hlavně jsou schopní potlačovat warp. A jsou schopní potlačovat warp. A když že jo, tyranidi sežerou všechno, co má emoce a všechny ostatní jako živočišné druhy, tak warp zanikne. A nebo se minimálně prostě nebudou jako bohové chaosní z čeho radovat, jo? Ano. Jako ono, to je blbý. Takže to je problém. Je to problém pro nekrony, kteří člověk by si řekl, aha, tak máme tady, že jo, čistě jako technologickou, vlastně neživou rasu. No ale nekroni chtějí získat zpátky ta svá živá těla. A v momentě, kdy všechno budou jako neobyvatelné kameny, všechny planety a neobyvatelné skály, tak jako nekroni si můžou je to sedět tak na zadku a koukat na hvězdy, že? Jako nekroni jsou v tuhle chvíli hlavní trumf celé galaxie proti tyranidům. A možná ještě na to dojde, protože se nám probudil Silent King, ale o tom můžeme mluvit naposled, co se s nima stane. Každopádně tyranidi jsou všepohlcující, všeobjímající a vesmír Warhammeru 40 000 je nezná dlouho. Nezná je dlouho. Oni se objevili zhruba, já nevím, 200 let naspátek při útoku na Tyran. Planeta odtam ať vlastně získali i své jméno. Z ničeho nic se objevila Hive Fleet Behemoth, což je úlová flotila, kterou si můžete představit, že to je obrovský roj plný právě lodí organických, ve kterých jsou ty organismy, které nejsou schopné přežít ve váku, ale zároveň s nima jsou lítáci různí a je to jako fakt obrovské hejno a mračno různých organických tvarů a funkcí a podobně. Ta první tyranidí válka vlastně skončila tím, že High Fleet Behemoth byla odražena u Mekrek ultramariňákama za obrovských ztrát, ze kterých se ultramariňáci budou zpamatovávat nebo se zpamatovávají ještě staletí potom. Nicméně, ono se říká, nebo jsou záznamy, inkvizice má záznamy o tom, že to nebylo poprvé, co Imperium na tyranidy narazilo. Jednak už během Horus Heresy a třeba v 35. miléniu byly objeveny zakonzervované na planetách
imperiálním prostoru byly objeveny zakonzervované prostě biolodě, ve kterých žily nějaké organismy. A jednak s tím, že jakoby zástupci tyranidů jsou, jako můžete si představit, tak jak my máme na planetě Zemi živočišné a kolik živočišných druhů, tak tolik je tyranidů, protože oni fakt z toho, co pozřou, jsou schopni se vytáhnout to DNA a podle toho se jako vyvíjet. A tak jsou třeba i domněnky, že některé, že někteří tvorové, legendární a mýtičtí, jsou původci nějakých pratyranidů. Mám napsán, že to je třeba Katahan Devil, katahanský ďábel, anebo fenrisský kraken. Who knows? Nevíme. Nevíme. Jako je fakt, že katahanský devil k tomu má blízko, ale asi jako nemá, ne, těžko říct. Ne? Jako tady ještě asi stojí za to říct, proč se objevili. Protože my jsme si je sem pozvali. Pozvali jsme si je sem během Moru z Herezy, kdy zaprvé ta celá ta civilizace, která byla někde za hranicí toho, hranicí galaxie, tak nejdřív jí zaujal Astronomikán, který císař začal posílat do toho. A pak přišel klíčový moment, kdy Barabas d'Antioch aktivoval Pharos a Zenos Maiak, který vyslal impuls do Imperium Secundus. Během Imperium Secundus, který vyslal impuls prostě po celé galaxii a již i za galaxii, protože se snažilo nahradit Astronomikán, to si můžeme říct jindy, a vydat, co se nestalo, a to udělalo to tam blip takhle na mapě ty ranidí flotily a řekli si, tady něco je. Nikdo zvoní na večeři. A trvalo skutečně 10 000 let, než ta flotila, kterou tenhle blip zaujal, tak vlastně to je několik úlových flotil, tak než se přes tu obrovskou vzdálenost vesmíru dostalo až do naší známé galaxie. To je celkem zajímavé třeba, jak tyranidi putují vesmírem, protože oni tím, že nemají prezenci ve warpu, tak necestují skrz warp, ani skrz webway. No, ale jako zas na druhou stranu, tady jde vidět, že prostě Warhammer není hard sci-fi. Není. Takže to si přiznejme. Vědecké... Pokud se z toho nevšimli, není to hard sci-fi. Takže to vědecké vysvětlení, ta astrofyzika za tím, jak tyranidi cestují vesmírem, je, že mají organické lodě narvaly, nebo jsou to organismy vlastně, kteří jsou extrémně senzitivní na gravitaci. A oni dokáží zaměřit vzdálenou planetu a svými senzory a nějak, to prostě vysvětlené není, jsou schopni využít gravitaci toho tělesa a přitáhnout se nad světelnou rychlostí vlastně v takové bublině, zakřivit prostor tak, aby doletěli k té planetě. Tak, oni de facto manipulují s časem a gravitací, což jako je propojený, kdo jste viděl Interstellar, tak víte. Takže prostě jsou schopní tohohle mezihvězdního cestování. Na druhou stranu, oni jsou schopni se přitáhnout jenom k těm velkým gravitačním studnám, jako jsou hvězdy, takže když letí do systému, tak ten zbytek musí jako dolítnout normální podsvětelnou rychlostí. To je jejich jakoby nevýhoda v úvozovkách, že jednak tady tohle nejsou schopni využívat právě v silných gravitačních polích, takže když už někde jsou, tak se musí vzdálit do toho tělesa, aby se zase jako přitáhli k něčemu jinému a jednak nemůžou si prostě skákat tam, kam se jim zrovna zachce. Čili oni ono by nám to nedělalo bordel v tom lóru. V tom lóru, jasně, no, a to by bylo pak jako příliš silné. Takže oni potom v momentě, kdy jsou v tom sektoru, kteří mají za cíl, který mají prozkoumaný, tak už se pohybují normálně pod světelnou rychlostí a vzhledem k tomu, že ten jejich pohyb je založený na jako biomechanice, tak nejsou tak rychlí jako třeba normální mezihvězdné lodě, ať už Imperia, Eldarů nebo kohokoliv jiného. Takže manévrovatelnost je jedna z velkých výhod, jak se proti ním dá bojovat. Na druhou stranu, jako oni mají obrovskou sílu v množství. Jako on je hezký se manévrovat, ale jako, tak, jako si umanévrujte prostě jako miliardy živočichů v obrovských lodích, který střílej střely, které jsou organický, a střílej droppody, které jsou organický, a z nich se prostě teprve narodí ty invazní organismy, které se vám vrhnou na tu loď, jako ta flak. Ale to je teda jakoby, ta fyzika zatím, jak vůbec tady nějaké
nějaké hejno hmyzáků, space hmyzáků, je schopno cestovat napříč galaxiemi. My nakousli jsme, že teda High Fleet Behemoth byla ta první úlova flotila. Ono jich bylo několik. Hmm. A ty tři největší jsou právě Behemoth, který byl, jak jsme říkali, rozprášen většinou při bitvě o Mekrek. Druhá potom Kraken, to je zhruba o 200 let později, který byl opět rozprášen nejen díky Imperiu, ale i díky Eldarům. Byl rozprcnut na menší High Fleets, které prostě terorizují galaxii nadále. A k těm jednotlivým bitvám možná se dostaneme potom v bonusech. A dosud největší je zatím High Fleet Leviathan, která je, to je aktuální prostě momentální ohrožení tyranické. Jmenuje se podle toho celá 10. edice. Že? Jo, jo. Na druhou stranu, a tam došlo ke dvěma důležitým událostem. Jedna je z devastace Bálu, domovské planety Blood Angel. Což byl epický střet, doporučuji si přečíst ten román, který nemusím Walter Porno, ale tohle je prostě naprosto epická bitva o planetu a dva měsíce, kde tak jako od čtvrtiny není nic jiného než konstantní bitva. A je to dobrý, protože pokud máte rádi Blood Angely a možná i Korna, tak je to fakt dobrý. Tam se do toho právě zapojí i démoni chaosu. Ano. Konkrétně, jak se jmenuje, Kabanda. Kabanda. Který má prostě pro Blood Angely slabost od té doby, co ho zabil Sanguinius. A on ví, že oni jsou krůček od toho, aby byli u Korna. A hlavně ten Kabandův důvod, proč se do toho zapil, je jednak jakože nesnáší tyranidy, jak jsme si řekli, tyranidy i pro Warp jsou obrovský problém, tak ten druhý důvod byl, že ne. Jestli někdo zničí Blood Angels, tak to budu já a nenechám tady nějaké hmyzáky prostě, aby mi fušovali do řemesla. Takže zničení Bál. Na druhou stranu, Leviathan měl to štěstí v neštěstí, že v momentě, kdy se objevil, tak záhy na to došlo k protržení Warpu a vzniku Cicatrix Maledictum, obrovské Warpové trhliny, která tu flotilu odřízla na několik, nebo rozprášila na několik dílů, takže máme teďka spoustu stále velkých, ale menších, nebo rozpadlo se na menší Hive flotily a to tam je zajímavý, že část té flotily byla vtažená do Warpu a za čas vycestovala, nic jí nestalo, jo? Jako nějaký mutace, ne? Jako pokud bychom ještě měli řešit Devastation of Bál, jako tam je škoda, že to vyšlo vlastně jenom v jednom románu, kde on je to strašně apokalyptický, protože jak ta flotila pomalu připlouvá, tak Dante na Bálu jako zavolá celou tu legii, ne chapteru, ale celou legii na pomoc, včetně renegátských, a přiletí tam i nějaký více renegátský, který jsou už na pokraji jako totální mutace. Což je událost, která se nestala od Horus Heresy, aby tak, celá tak, legie tak. Space Mariňáku nebo všechny kapituly jedné legie byly pohromadě. Jako většina se tam dostane, tři čtvrtiny a 90% ztráty tam jsou. Tam prostě umře několik chapter masterů, několik lidí je vyhlazených, flash tierů tam zbývá asi 8, 10, mohu tam skvělou roli ten Gabriel Set, největší badass na straně Space Mariňáků. A i tak to je zachráněný jenom díky tomu, že vznikne Cicatrix Maledictum a připluje tam trochu Guilliman Ex Machina s obrovskou flotilou ze země a se svou poustou primarisů, ale i tak jako tam jako dočišťou jenom to, co tam zbylo po tom, co bouchnul Warp. A jsou tam skvělý momenty, kdy jsou tam renegátský Blood Angelové, který už opravdu jako už jsou tím Black Ragem totálně skřivený, a Kabanda tam říká, tak už se ke mně přidejte, a ten poslední chapter master, ne, ale začne ho tam solovat prostě. Doporučuju vřele. A pak je tam samozřejmě Mephiston, který je super, ultra, brutálně drsnej librarian, který už i umřel a vstal z mrtvých a porazil Black Rage. A podle něho se jmenuje i barva Mephiston Red. Je to pravda. A nicméně při tom rozdělení High Fleet Leviathan jedna část se oddělila a uhání k sluneční soustavě, což je asi jako to nejaktuálnější ohrožení, protože je láka světlo Astronomicanu. Takže
ty rádi jsou momentálně jako velký problém, protože jsou nebezpečně blízko Terře. Na druhou stranu se spekuluje o tom, že Leviathan byl jenom předvoj nějaké ještě mnohem větší síly. A ty výpočty jsou zhruba takové, že mobilizace schopných lidí napříč Imperiem schopných bojovat by musela narůst o 500%, takže pětinásobně, aby je vůbec Imperium bylo schopné jako zpomalit, kdyby ta větší síla jako, nebo až se ta větší síla objeví. Takže ona se neobjeví, protože potřebujeme to udržovat, ten lore jako neměnej. Ono tam takových taková ta hrozba toho, že někde je ještě něco horšího, je ve Warhammeru velice častá. Ono ostatně i jedna z teorií, proč jsou tyranidi v naší galaxii, je taková, že utíkají před něčím silnějším, než jsou oni. Což ano, je... ano. Je to strašně starý lore, ale bylo tam naznačeno, že jeden z ktanů, tedy z těch prastarých almost bohů od Necronu, tak že zmizel mimo jako galaxii a je tak strašně silný, že vyhnal Leviatany. Teda Leviatany, tyranidy. Jo. No, a já myslím, že můžeme přejít k biologii tyranidů, protože ono je strašně zajímavé a krásně demonstruje to, jak ten organismus a vlastně jak celá ta rasa funguje na tom, jak oni pojídají planety. Protože tyranidy nejsou o tom, že by někde přišli a sežrali jako všechny živočichy a z toho udělali nějakou biomasu, ze které uplácají prostě ty jednotlivé nebo nové druhy tyranidíky a jdou zase dál. Oni skutečně požírají celé planety, včetně flory, fauny, atmosféry, oceánů, prostě po... Bakterií, oni to prostě fakt jako totálně vysobou... vyčistí a provedou, ne, terraformaci, tyranidoformaci. Tyranidoformaci, ano, jakože kdyby tyranidi někdy napadli Zemi, tak z ní zůstane prostě skála, bude jako mrtvá jak měsíc náš. A to je strašně zajímavé, protože jednak ten jejich útok je strašně rychlý a vůbec jako to očištění trvá, nejsou to roky rozhodně. To ne, no. Jsou to týdny, myslím, nebo dny. K tomu, jak probíhá, se dostaneme za chvilku. No taky záleží, kdo to píše. Jo. Jako to. Někdy, jako když to potřebujete, jako trvá měsíce až rok. A to. Ale z těch jednotlivých zástupců, co jsou asi tak nejdůležitější, nebo jak si můžete představit tyranida? Tyranidy většinou, když se bavíme o těch bojových jednotkách běžných, tak je to většinou nějaký hexapod, to znamená 6 končetin, krytý chitinovým krunýřem. Mm-hmm. To je jakoby, a ti jsou různě malí, velcí, umí lítat, běhat, podkopávat se, plavat, jako ta diverzita je tam obrovská. Pak jsou některé speciální jednotky, jako je třeba Norn Queen, nebo královny, které jsou extrémně důležité, protože oni jsou ty, které z biomasy rodí další tyranidy a zároveň dokáží štěpit DNA, takže oni jsou ty, které ji dokáží jakoby nastavovat směr té evoluce a většinou jsou jejich jako v rámci celého toho roje jenom pár exemplářů těch královen, takže jsou extrémně vzácné a nemají moc jako bojové schopnosti, ale většinou je najdete tam, kde je největší koncentrace prostě těch tyranidů, protože ji brání všichni všemi možnými prostředky. Pak tam jsou různý swarmlordi, zase obrovští ostny, všechno a jako tam jsou i obléhací stroje, které jsou jako vyloženě tanky v podstatě, které střílí jiné tyranidy a všechno tohle to probíhá jako biomechanicky, že tam není vůbec žádná technologie. A krom toho jsou tyranidy ještě extrémně toxičtí, ale sami jsou odolní. To si představil, tyranidy diskuzní váha, jsi debil, tvoje matka je tlustá. Obzvlášť v diskuzích jsou tyranidy extrémně toxičtí a sami jsou přitom schopní přežívat v drtivé většině různých prostředí. Někteří i přežijou ve váku, takže jejich odolnost je, a vlastně i zničit je obtížné. A je to právě díky tomu, že mají spoustu orgánů a že něco jako mozek, když tyranidovi prostředí ten mozek, tak se jako z nic moc nestane, protože on je schopný jako fungovat dál, třeba byť jen na bázi nějakých jako základních pudů. No.
dokáží, jejich obrovská výhoda je právě ta zrychlá evoluce, protože oni se dokáží extrémně rychle adaptovat na boj s protivníkem. Bylo několik střetů s orkama, ze kterých potom vzešly orkonidi. Vlastně, jako nejepčtější střet byl na Octariu, kde do toho chvíli byla zamotaná i Garda a Space Mariňáci a trochu Tau, a pak si všichni řekli, tak to necháme na orcích a tyranidech, a tam několik let probíhalo takový to orkové, čím větší bitva, čím větší vák, tak tím prostě větší warbossové, tím víc orků a tím víc prostě mutujou, a na druhé straně byly prostě hyper evolující se tyranidi, který jako OK, tak uděláme tohle. A všichni tam jako čekali na té orbitě, co se tam stane, a na konci teda, je mi líto, všichni orčí fanoušci, nakonec to vyhráli ty tyranidi. Jako orkové se snažili, ale evoluce nešla zastavit a houbičky dostali. Houbičky porazili hmyzáci. A právě ta jejich rychlá evoluce a adaptace je obrovský problém, protože je strašně složité proti ním bojovat, protože bojujete proti tyranidům. A když je vidíte poprvé, tak oni jako z toho, co zabijou, jsou v rámci jako několika dnů schopni tvořit nové tyranidy, kteří jako jsou speciálně uspůsobeni tak, aby využívali vašich slabin. Tam jako nejlepší naboj s tyranidy je mít něco, co nevytváří biomasu. Protože oni jsou schopni se strašlivě rychle i regenerovat, i kdyby se neevolvovali, tak oni sežerou mrtví a mají tu biomasu. Sežerou své mrtví, mají tu biomasu. Tam jediný způsob, jako, jak je účinně vyčerpávat, je nedávat jim tu biomasu. Což znamená zabíjet je. Což znamená prostě jako opravdu velký pevnostní města, které jsou schopní udržovat ty ztráty limitované a nepustit si tam tyrandy, jsou schopní se udržet a zároveň jako totálně anihilovat tyrandy a spalovat to tam. A nebo titáni, a nebo jistá kybernetická rasa, která nemá biomasu. Takže všichni budeme na konci vzhlížet k nově probuzenému Silent Kingovi a Sarekánské dynastii, která prostě vytáhnou všichni z Tomb Worldu a začnou rubat tyranidy, aby zůstal někdo organický a oni se měli do koho časem převtělat. Takže to bude, že vyvraždí všechny tyranidy, aby potom mohli vyvraždit všechny ostatní a udělat si z nich nové oblečky. Tak. A než ale proběhne tyranidí invaze na planetu, nebo než dojde k tomu samotnému obléhání a ničení a tomu boji nablízko, tak vlastně tento jejich pátrání po kořisti je strašně sofistikované. Protože každý ten High Fleet a předvojem každého High Fleetu je to několik světelných let jako dopředu, nebo vzdálenost od té samotného High Fleetu, tak kolem té letky se šíří takový jako mrak mikroorganismů, které právě jako zkoumají planety bohaté na život a ideální večerní tabuly. A v momentě, kdy objeví nějakou takovou planetu, ideálně ještě s inteligentním nějakým životem, tak ještě před těmi tyranidy přichází na řeč Gene Stealer Cults. Což je... On je to virus. Je to virulentní organismus, dá se říct. No, jako jo, a je otázka, jestli bys tomu nemohl říkat. Takhle je to vlastně poměrně komplexní genetická mutace, no. Ale je to víceméně tím, že pošleš jako patriarchu Gene Stealerů na nějakou planetu. Jako, oni jsou dvě možnosti. Buď chceš někde udělat tu pomalou infiltraci ze spoda a připravit si půdu. Což je u těch složitějších právě jako hodně lidnatých, opevněných planetách, kde ten čelní útok jakoby nedával moc smysl, nebo by hrozily obrovské ztráty. A oni jako, je třeba říct, že oni jsou zároveň schopní si jako vyhodnotit, hele, tady nemáme čas čekat tři generace, než nám tam jako se vybuduje ten kult a prostě hurá na něco, že třeba případ toho Bálu, kde jako už jste nám tady zničili dva úlomky Leviatanu, tak si to s váma vyřídíme mano a mano. Ale ano, Gene Stealer Culty jsou osvědčenější, sofistikovanější a lepší. Lepší.
bavili jsme se o Genestealer kaltech, jsme se bavili v posledním bonusu o Kill Teamu Cassius, protože to byla jedna vůbec z prvních imperiálních jednotek, která na Genestealer kalt narazila a přežila to. Ale v praxi to funguje tak, že Genestealer Patriarch infiltruje nějakou planetu, začne tam šířit ten virus nebo tu genetickou mutaci, která nativní obyvatelstvo začne přetvářet v mutanty, kteří jsou stoupenci toho čtyřrukého boha. Císaře. A jejich ta mutace jednak, oni vypadají trochu jinak. No, oni začnou mít takovou nafialovělou kůži, začnou ztrácet vlasy. Samozřejmě, čím víc mutujou, tím méně připomínají to původní obyvatelstvo. Ale jo, právě a bránky už jsou jako takové, to si nespletete. Jo. A na začátku je to právě jako docela složité odhalit. A mění to zároveň i jejich chování, to znamená, že ti nakaží nebo ti mutanti se prostě páří hodně, aby zase další řeli tu svoji genetickou mutaci a proplétají se, jde to od spodních vrstev, se snaží potom dosadit svoje potomky, je to skutečně plán na několik generací, jsou schopni takhle tak jako fungovat. Dopředu se snaží dosadit na ta nejvlivnější místa a v momentě, kdy je všechno tak pěkně přichystáno, tak zavelí právě té high fleet nebo té flotile, že večeře je ready. Cink. A z těch vlivných míst potom oslabí obrany, vypnou třeba planetární obranu. A právě, ono to je strašně chytrý, ono to není, že by to fungovalo na instinktivní bázi, jako na těch imperiálních planetách prostě se dostanou do ekléziarchie. Jako je úplně normální, že prostě celý regimenty gardy patří do těch kultů, jako ono to i na tabletopu platí, jako že si můžete přibírat gardovní jednotky, mimochodem nám se to trochu jako koliduje, že v době, kdy vyjde tenhle ten díl, tak už bude venku nový kodex Genestealerů, tak možná to tam pak ještě doplníme něco z toho, třeba tam něco novýho. Ale je to strašně chytrý a je to, že ve chvíli, kdyby ten svět se měl soustředit na to, že bude bojovat s tou invazní flotilou, tak ve skutečnosti bojuje občanskou válku. Což je obrovský problém, protože v momentě, kdy ta flotila přijede nebo přiletí do vrchní atmosféry, tak začne brutální obléhání. Nejprve bombardování biosporami. Ty jsou to vlastně kokony nebo takové jako vředy, že jo, prostě bioorganická hmota, která najednou jako prší z nebe. A ty můžou obsahovat různé věci. Můžou obsahovat prostě biotitány, válečné jednotky, že jo, které se tak jako rozprsknou a vylezou z těch kokonů a začnou požírat všechno kolem. A nebo to můžou být viry, které zmutují místní floru a faunu, která začne být extrémně toxická, planeta se začne zahřívat, takže oni jako už mění prostředí tak, aby pro ty obránce bylo velmi složité v něm bojovat. Jo. Často i jako celé lesy nebo celé oblasti, kontinenty se přetváří ve skutečně jako jedovatou hnící džungle. Ať tam bylo cokoliv, tak vlastně oni si to pokryjou. Jako, co si budeme nalhávat, Zergové ve Starcraftu vznikly podle Tyranidů, ale pak přišel redesign Tyranidů a vzali si i hodně ze Zergů, takže jako takový to, jak se tam šíří ta ten bordel na zemi, který už si nespomenu, jak se jmenuje. Creep, tak to k tomu patří. A zároveň je tady ještě strašně důležitá věc, to je Shadow in the Warp, což je vlastně přítomnost té úlový mysli, která utlumuje warp a vlastně veškerý psykerský projevy, což má neblahý vliv na démony a podobně, který jako se nemůžou plně manifestovat, ale on to hlavně ovlivňuje i prostě normální obyvatele, prostě deprese, psychotický záchvaty, halucinace, je to prostě velmi nepříjemné bojovat ve stínu tady flotily a i mariňáci jsou k tomu náchylní. A po tady tomhle s tom potom přichází ta samotná fyzická invaze. To znamená, úlová flotila se stoupí do nižších sfér atmosféry, vypustí prostě ve všechno, co má v těch v těch záhybech a všechno se ve vacích a kloakách a kokonech a všechno se to vyhrne ven a začne úplně brutální mano a mano. 50 k 1 zhruba je ten počet. Souboj, kdy opět
Tyranny lidi, protože jsou perfektní predátoři, tak to není, že oni by nesmyslně nabíhali jako a rozbíjeli se o zeď, ale oni dokáží různě obkličovat, dělat manévry, donutit nepřítele třeba k taktickému ústupu a zaútočit na ně v tu nejslabší chvíli. Vlastně ono i ten fyzický útok často vypadá tak, že oni ty obránce schválně zaženou do opevněných pozic, aby byli všichni na jedné hromadě a potom tam vyšlou ty nejsilnější jednotky, ty Carnifexe a Biotitány, anebo to začnou bombardovat nějakým prostě hnusem organickým. Takže oni mají jako tu genocidu, mají velice dobře rozmyšlenou a naplánovanou. Ale oni jako i velmi dobře chápou systém velení, důležitost určitých míst, protože tady jsou dva příklady. Na Bálu tak vyslali, myslím, že neuroliktory a další prostě spíš jako předvojový a steltový jednotky, aby zaútočili na novice a podobně, který byly schromážděný a na zásoby gene seedu. Což prostě jako, kdyby nepřijeli primarisáci, tak jsou blatenželové v hajzu. A teď, kdo četl pravidla 10. edice a tam ten lore, což nedělal mnoho lidí, což mě překvapilo, tak jsou nový jednotky, Norn Emissary, což je fakt krásný model a veliký prostě nabušený killer a jsou to vlastně jako asasíni. A ty měli za úkol, protože když jsou už u země, tak vlastně tu obranu vede Lord Solar Leontus, který prostě velí veškerým obranným silám u země. A v jednu chvíli tam byly schozeny tři Norn Emissary, který měli za úkol ho zabít. Protože tam bylo vysloveně jako asasinace. A jako nebylo to něco, že by se někdo plížil a tady má svůj stan Lord Solar, ne, prostě jsou obrovský ty a při obraně tam prostě zemřela spousta regimentů a několik kustodů, než to tam vyřešil Trajan Valoris a podobně, jo, takže je to takový, že není to, není to tak sofistikovaný jako vrah, ale je to cílený útok na konkrétní strategicky důležitou jednotku. Jo, jo. A je to takový jako, že teď jsem tady, víte o mě, ale mám 5 metrů a jdu zabít tamhle toho, snažte se. Jako, že, a je to zároveň jako funkční, velmi efektivní. Velmi efektivní. No a potom, co takhle tak je teda planeta a její obyvatelstvo vyvražděno, tak započíná konzumace. Čili veškerá biomasa a k tomu slouží právě i přetvoření toho samotného prostředí, to znamená těch lesů a samotné půdy, protože vzniknou bazénky a organické potrubí, ze kterých veškerá ta biomasa ze zabitých obránců a živočichů jako putuje do těch bazénků, kde se mění v nutričně velmi hodnotnou takový maglaj z srajdu, která je potom vedena dál různými tykadly až do vyšších, jako nebo do spodních vrstev atmosféry, takže ten high fleet se jako na to pěkně napojí, všichni se jako nakrmí tou strajdou, nemluvě o tom, že ta biomasa se potom používá právě k doplnění stavů a cíl vlastně po každé takhle skonzumované planetě je exponenciálně rostou počty té úlové flotily. A zároveň získal jako genetický informace, jako proto vlastně zase já se budu jmenovat Indy jako jednotkám, ale když se na to podíváte, tak oni v těch jednotkách najdete, že tady ten je prostě přetvořený vlastně z té orčí DNA, tady ten z lidský, tady ten je z mariňácký, tady ten je z tau a nikdo ho nechce. Pardon. Tady mají z Eldaří. A Eldaři je vlastně paradoxně znají jako velkého draka. A což byl nějaký jako pratyranid asi. Asi, možná, není teoreticky, možná na něj. Ne, prej Great Dragon. Což by jako zase napovídalo tomu, že jako to rozhodně teďka ve 41. miléniu není poprvé, co by tyranidy v naší galaxii byly a že nejspíš tu měli nějakou agendu. Tak možná přišlo nějaký jako chapadílko a někdo ho zrubil. Možná přišli během War in the Heaven a řekli si, OK, tady ještě počkáme, tohle je trochu mimo naší ligu. O 60 milionů let později. A cílem tady téhle konzumace, nebo výsledkem téhle konzumace je, že sežerou jako všechno, včetně oceánů, včetně atmosféry, včetně mikroorganismů, dokonce i minerálů. Takže jako ta planeta je úplně prostě holá, k ničemu.
z posledních informací Belisarius Call tvrdí, že ta konzumace je pouze povrchová a že některé mikroorganismy a spodní vody zůstanou zachovány, takže ta planetu je možné terraformovat, což mi přijde jako... Já se přiznám, že to mi přišlo tak strašně stupidní v té knížce. Takový jako ukážeme, jak je geniální a vymyslíme si tady prostě lore, který vůbec nedává smysl. No, myslím, že to je prostě klička k tomu, aby se dali, že aby nedocházely planety. Že? Já, no, jako, no. Je to tohle podle mě. No a mám tady krásnou tabulku o tom, jak časově, jak rychle to obléhání nebo ta konzumace planet probíhá. A je to rozdělené na dny, takže ono to, takže to není ani po měsících nebo po týdnech. Hele, a zrovna čtu teď kardistický román o katachanských těch devilech, který brání svět a tam je to na měsíce. Aha. No, A můžeme si říct, jak to vypadá, že v den nula, čili prvotní impuls jsou to právě ty spory, které jsou svržené na tu planetu, které obsahují právě různé infiltrační organismy, které mají připravit tu půdu a to okolí a je to ten prvotní útok, tvoření těch synapsí a podobně. Devátý den, čili 9 dnů potom, už jsou tyranidi v okruhu 200 kilometrů od těch spor svržených. Jako, já do toho ještě skočím. Jako, ono se zdá tohle z toho, jako, no tak to má jako 9 dní na něco s tím něco dělat, ale my se bavíme o celých planetách. Představte si, že teď spadnou spory někam do střední Afriky. Aha. Nebo k Brnu a za 9 dní už je to okruh až po Prahu. Myslíš, jako, celá republika. Jako jo, no. A tam by zase to někdo všimnul. Jo, i když možná by si řekl, že Brňáci si dneska tváří jak na sraně. Ale jakože prostě toho si nikdo nevšimne, jo? Jako na tý celý, v rámci celé planety, jako OK, za 9 dní jsou 200 kiláků, tak tehdy si toho možná někdo všimne, jakože jim začnou mizet vesničani třeba. No a je to právě, že za 9 dní je to 200 kilometrů kolem té spory a jako samozřejmě i mimo tady tohle, co už začnou infiltrovat třeba různé jako malé usedlosti a podobně. Za 13 dní od bodu nula, už je to 700 kilometrů a ty lidi už infestují vodní zdroje, takže jako obrovský problém. Za 37 dní už to jsou 2000 kilometrů a je jako terraformovaný povrch a to okolí a je až 5000 kilometrů je, že vidíte, jako, že se něco děje. Jo? Že už... To už víte, že jste v hajzlu. Přesně. A je to 37 dní, takže měsíc. Jo. 48 dní, tyranidí populace exponenciálně roste a zdvojnásobuje se zhruba 2,5 dne. Každého 2,5 dne. Takže za 48 dní už to prostě můžete zabalit. Za 50 připlouvá hlavní flotila, která jo, většinou jedna ta loď úlová může mít až 1,5 miliardy organismů a tyranidů. Je odříznutý psychický kontakt s planetou, takže ani si astropati ani nezavolají o pomoc. Mm-hmm. To je ten Shadow of the Warp. A nebo stín té úlové mysli. A vlastně planeta je odříznutá, izolovaná, nedá se z ní dostat, nedá se na ní dostat, konec. No a v 51. dnu, čili den poté, začíná ta primární konzumace, to znamená, to je ten head-on útok, kdy ten Hive Fleet prostě vypouští všechny ty jednotky a začíná vraždění a schraňování biomasy. To trvá zhruba 30 dní, čili v 80. dní dochází k tomu krmení, jsou ty bazénky naplněné tou nutriční strajdou, ty high fleety právě jako sestupují, aby se doplnily zdroje, aby se doplnily počty. No a zhruba z týden přilétá imperiální flotila, která reaguje na distress call, na volání o pomoc a najde prázdnou planetu, ze které je prostě neživá skála. Takže by měli zlepšit komunikaci v rámci reakčního času. Tohle je KPIčko, na které by se Imperium rozhodně mělo zaměřit.
Takže ano, ty ranidy jsou velmi efektivní, velmi účinní a zároveň, tam je třeba říct vlastně, že i ty flotily mají různý úkoly. Že třeba Hiflít Kronos, myslím, vzniknul za, aby začal požírat a schromažďovat ty odpadlý kousky z Behemotu a z Leviatanu a zároveň by měl jako hlavní bojovat proti chaosu a warpu. Protože jako on je chaos, irituje v tom, že z nich nic není. Zabiješ démona, on se ti jako vrátí do masu a nemáš ani tu biomasu. A že byly i prostě případy toho, kde spolubojovala chaosí flotila a imperiální flotila, přilitli tyranidi a řekli, vy jste gáblík, který počká a vy nám ten gáblík chcete zničit. A zautočili na ty chaosáky, jo. Jakože prostě chytré v tomhle to jako funguje a mají svoje priority. Teď jsem zapomněl, jak se jmenovala ta planeta, kde se nejdřív oni začali žrát imperiální osazenstvo, pak tam se objevil chaos, který mu veleli 4 velcí démoni a dobře, imperiálové dostali úplně strašlivý masakr, genocidu, všecko a pak se tam spolu začali rubat démoni a tyranidi a ani jeden z toho neměl radost. Jakože prostě tyranidi, co z toho máme, oni nám mizí prostě pod kusadílkama. A démoni jako tak jim říkají, teď nemají emoce, co z toho máme? A Korn, já chci krev, ne prostě tady tu fialovou sračku, kterou tady všude máte. A někde opodál stojí imperiální voják, který se na to dívá a říká si, proč já jsem se narodil? Přesně. I didn't sign for this. Mydlí démoni s obrovskýma jako broukama a ty si říkáš, že já jsem měl vzít tu práci řidiče autobusu nebo něco. Prostě řidič autobusu na Terře, to je celkem jako klidný. Vlastně. Jako občas jako invaze, ale to je takový. Občas jako ti hrozí, že smrt za herezi nějakou, že se někde zanadáváš nebo vezmeš jméno císaře nadarmo, ale... A jsi trochu na toxický planetě, ale je to lepší než tohle, přiznejme si to. No. To každopádně. A no, jak ty máš vůbec vztah tyranidům. Protože já je mám třeba strašně rád. Ono to vychází i z toho, že já mám obecně rád ve hrách hordové armády. Že já jsem jako StarCraftí hráč, jsem byl Zerg, nebo hrál jsem za Zergy. A protože mi se strašně líbilo jako to vyplavit na všechny a třeba Mutalis Crash byla úplně moje oblíbená strategie. Nejbaví hrát proti tomu, jakože prostě takový to likviduje tam ty obrovský hordy. Jak prostě ta scéna z Vězní pěchoty, jak tam brání tu pevnost, a tam prostě jsou ty obrovský oni tam pálí z těch. Takže jako mě to nikdy nelákalo. Pak když vyšel Leviathan, tak jsem měl chvíli cukání vlastně, že to něco úplně jiného, než hraju ve všech těch, ale vlastně mě to nikdy úplně nelákalo. Jako, chybí jim ta unikátní osobnost. Jako, tyranidi mají jeden jediný unikátní charakter a to je Old One Eye, mytický, myslím, že je to Carnifex, který se objevil na Mekrake, seržant Talion mu plazmou vystřelil v oko a podle mnoha svědectví asi tak jako 50krát umřel, ale prostě on je tak schopný se strašně regenerovat, že vždycky oživne a vrátí se. A to je jediný prostě unikátní charakter, který mají tyranidi v celé hře. A má teda starý a trochu hnusný model, což by potřeboval refresh, ale dobře, už to jako. A takže jako nikdy mě to nelákalo. V jednu chvíli mě to lákalo, když se hrál Crusher Stampede, což jsou všechny ty velký monstra. A teď to nenahrává moc Crusher Stampede a tak jako, co si budem povídat, je to krásný si malovat prostě velký potvory. Jako lepší než malovat 80 malých prostě hajzlíků, kteří... To je hlavní věc, proč se do toho nikdy nepustím, protože... Druhá věc je finanční náročnost potom, protože jich potřebujete fakt hodně a oni nejsou z nějakého důvodu levnější než všichni ostatní. Jako dej se kupovat po těch, ale když přiznám se, jestli mě něco lákalo mnohem víc, tak jsou to Gene Stealer Cults, který jsou podle mě jako propracovanější, mají vtipný pravidla, uvidíme se umít v novém kodexu vtipný pravidla a mají nádherný modely a tu estetiku prostě těch horníků, který si tam prostě ukutají, prostě jejich bojový vozidla jsou jenom důlní vozidla, nebo jako rychlý auta, nebo motorky, mají nádherný motorkáře. Takže jako to mě láká víc, ale nikdy jsem nebyl takový ten, že bych si potřeboval vyskládat jako 150 gauntů a vrhnout se na nepřítele, protože já jsem hrál poprvé gardu a já jsem si vyskládal 150 gardistů. Tam jako, že když jednou hrál hod armádu, tak vlastně nepotřebuješ znovu. Že? No.
A ty si to nic napustíš, jo? No, až uvidím, co teďka ten Dead Watch hotový, takže je to moje druhý projekt, do kterého asi časem půjdu. Se z toho teďka trochu finančně zabavím. A já samozřejmě jako ten Dead Watch trochu oklepu a uvidím, co kdyby potřeboval ještě vylepšit. Každopádně, to byly Tyranidy. Tak. Co nás čeká v příští, nebo v blízké budoucnosti? Příští týden si dáme bonus o Eldarském panteonu. O Eldařím panteonu, o Eldařích bozích. A o... Ve skutečnosti to děláme, protože jsem měl spoustu feedbacku, že řešíme moc Imperium, tak tam chci naspat nějaký zínos. Přesně, dáme si u Imperia trošičku pauzu. A mimochodem tady toho se týká War in Heaven. Mm-hmm. Ale jiná War in Heaven. Protože jsou dvě, jedna je to, kterou už máme bonus, Necroni versus Old Ones, a tohle to je War in Heaven, kde se mezi sebou mydlí elderští bohové. Doslova bitva tak. Na Olympu. Kdyby se radši soustředili na chaos. Ano. A potom v další běžné epizodě se podíváme na orky. Ambitious, ale ano. Cult of Speed. Walk. Tak jo, díky moc, že jste nás poslouchali a zase příště. Čau. Ahoj.